Tak Martine, na samý úvod mi dovol se ti omluvit, protože jsem na tebe bouchnul, že to byl tvůj první gol v extralize, takže to asi budeš mít drahý. Co nevím, to mi kluci neříkali, ještě smlouvu tady nemám, tak nemají z čeho mi brát peníze, takže těžko říct, co po mě budou chtít. No tak možná bokem něco v hotovosti rovnou z kapsy. Asi jo, asi mi tam pokladník něco řekne, tak uvidíme. Teď trochu vážně, jak by si popsal tu situaci, to byl hodně vypracovaný únik. Jo, tam Prochy výborně v rohu podržel puk, natáhnul na sebe hráče, posunul to na Indrise a ten mi to dal za beka a já už jsem jel v rychlosti za něj, takže tam výborná práce v rohu od Martina Procházky. Tvůj první gol v extralize ve 33 letech, tak jednak věřil jsi třeba před rokem a půl, než jsi šel do Varů, že si extraligu vůbec zahraješ a věřil jsi, že by si v ní i dal góla? Tak říkal jsem si, že když už jí půjdu hrát, jakože bych ho dát mohl a bylo by to fajn, ale je pravda, že třeba ty dva roky zpátky už jsem úplně nevěřil tomu, že dostanu šanci v extralize. Pro plno těch týmů jsem papírově starý hráč a jsem rád za tu šanci, že jsem dostal jak loni ve Varech, tak teďka tady na Kladně a za každý zápas jsem rád. Já chápu, že asi není úplně příjemný o tom mluvit, ale ty jsi před rokem byl v podstatě i na pokraji nějakého konce kariéry, protože jsi byl po nemoci a nebylo to úplně dobrý s tebou. Tak je to pro tebe o to sladší, že jsi se vrátil do extraligy a ještě si dal góla? Tak určitě, nevím, jestli jsem byl na konci kariéry nebo ne, ale nebyl jsem na tom zdravotně úplně dobře. Měl jsem ten postcovidový syndrom, ale teď už je všechno v pohodě. A to, že nastoupím v extralize, dám góla, tak je pro mě jenom bonus k tomu, že jsem se k tomu hokeji vrátil a je všechno v pohodě. A ještě případně další bonus, ty pocházíš z Kadaně, tak byla tady třeba dneska tvoje rodina, je to hodně blízko. Byli tady rodiče, brácha se byl podívat, i nějaký kamarádi tady byli, takže jo, je to bonus. Je škoda, že nemůže chodit víc lidí, protože by přijelo hodně lidí z Kadaně. Když jsme u toho, tak my se hodně bavíme o tom, že kluci z Litoměřic jsou čerstvý vítr do plachet toho týmu, který hraje ve spodní polovině tabulky, v Liťáku hrajete zase nahoře. Ale jak to vnímáte vy sami, kluci z Litoměřic, hrajete třeba s větší lehkostí, protože přicházíte z prostředí, kde se vyhrává? Na tom ledě nevím, jak moc to jde znát, to by měli vidět třeba trenéři, fanoušci nebo tak, ale v té kabině to jde vidět. Hrozný rozdíl v tom, když přijdete v Litoměřicích do kabiny, kde se vyhrává a je tam ta atmosféra uvolněná. Přece jenom tady je to trošku takový napětější a jde cítit, že se hraje vlastně o víc, než hrajeme momentálně my v Litoměřicích. My jsme rádi, jak říkám, nebo já osobně za každý zápas, který můžu jít hrát. Pro tebe to byl letos v extralize už druhý, tak chápu, že to je krátký působení, ale jak celkově to kladno hodnotíš, to prostředí, kabinu a třeba i extraligu jako takovou? Tak já přijel dvakrát jenom na zápas, viděl jsem kluky tady před zápasem a to, takže na hodnocení si myslím, to úplně není. Ale třeba i v Liberci si myslím, že jsme si zasloužili body. Dneska jsme přehráli Budějovice, takže řekl bych, když i to sledu, ty zápasy, že si nezaslouží Kladno, aby se stoupilo nebo aby se dostalo do té baráže, i když ty se asi už vyhnout úplně nejde. No, tam by to bylo náročné ještě se vybojovat vejš. No, čistě hypoteticky by mohlo dojít na situaci, kdyby se Kladno potkalo v baráži s Litoměřicem. A nepředbíhejme, ale stát by se to mohlo. Co bys na to říkal? Tak jak říkáš, pro nás je základ s Litoměřicema v první řadě teda vyhrát tu ligu a co bude potom pro nás každý finále, když si zahrajeme nebo tu baráž, tak je bonus a budeme se snažit těm divákům v Litoměřicích nabídnout co nejvíc hokejově. Dneska slušný vstup do zápasu a potom dva rychlí, takový docela slepený i trošku smolný góly, co to udělá s psychikou týmu? No, tím jsme dostali Budějovice na koně a šlo chvíli vidět, že se z toho jako dostáváme a když jsme se z toho dostali, tak si myslím, že jsme hráli dobře, že jsme měli i trošku víc ze hry a zasloužený tři body dneska. Vítězná otočka a třešničkou na dortu hat-trick Tomáše Plekance, co říkáš na to, že máš šanci si zahrát s hráčem, který hrál takhle dlouho v NHL a že ho sleduješ takhle přímo v kuchyni? To není jenom i s klukama v týmu, i Milan Gulaš hraje proti vám, Pecháček, který vyrůstal hokejově v Kadani, já jsem na něj chodil koukat, vždycky se mi líbil, jak hrál jako malý, jsem s nima chodil na tréninky, do toho na střídečce Jarda Jágr a tak dále, prostě je to super, že jo, když strávíte celý život v první lize, tak v uvozovkách na starý kolera mít takovýhle bonus k tomu hokeji. Chápu, že pro tebe těžký říct, záleží to asi na domluvě obou týmů, ale kdyby byla ještě zase další šance za to Kladno v extralize nastoupit, přišel bys rád? Určitě, určitě, jak říkám, já čekám na každý zápas, který budu moc hrát a užiju si ho, každou příležitost, kterou dostanu.